Ližák! A po 8 měsících další vlog! A po 5 letech další ližák! Po vradě ten vlog z ližáku byl dost na hovno. Musím uznat, že jsem byl dost nerozumný to točit tak, jak jsem to točil. A zase musím pochválit mou statečnost a přístup k tomu, že jsem to fakt takhle natočil. Já dnes, když jsem došel na místo seredu, tak jsem sotva dokázal kameru vytáhnout a začít natáčet. Tak tenhle vlog zpracuji jako story time a nějak to tak bude. Jak ten vlog zadat, jáku. Tak jo, informace dost, jdeme na video. Sebral jsem kameru, batoh a sportovní batoh a vyrazil jsem na místo srazu. Ale jelikož jsem spletl čas, tak jsem došel na místo o hodinu a půl dřív. Seděl jsem tam jako samozřejmě nějakých hodin a půl, jako beznadějná chudina nevidící budoucnost a cestu svého života. Jelikož nemám vlastní lyžáky a další věci, tak to mám skoro všechno, kromě helmy půjčené od školy. Tu jsou lyžáky a lyže a strčil jsem je do půjčených tašek a obalů a sebral jsem je ven. Venku jsme čekali už jenom na autobus, než dojede a než to tam naskladíme a než si všichni tam zasedneme nějaké místo. Autobus! Dostali jsme dvoupatrový autobus. Je mi to logické pro asi tak 80 žáků. Vybral jsem si místo v prvním patře hned u okna. A zajímavost. Říká se, že prý máme 30% větší šanci k smrti u oken, než když sedíme uprostřed. Pokud se něco stane samozřejmě. Ale to komfortnější místo pro mě, nevím proč. Stejně 1/3 času dnešního dne strávíme na autobusu a sotva něco mohu natáčet. Tak si tu probereme, co tu máme na našem místě. Máme tu okno! Každé místo má své vlastní displej. Akorát nevím, jak to zapínat a jak funguje. Má u sebe USB zásuvku, tak předpokládám, že jde pouštět film či nabíjet nějaký mobil. A taká klasika, stolek a místo pro drink. A pes. Už odjíždíme! Pomalinku a trochu pozdě, ale odjíždíme. A hned jak jsme chvilku odjeli, tak jsme zjistili, jak se ovládá s displejem. Nebo lépe řečeno s tabletem. Plus zjistili jsme, že pod námi máme i zásuvku pro nabíječku. V tabletě jsme našli různé fotky, filmy, seriály a hudby. Dokonce jsme tam našli mapu, kde jsme mohli vidět, kde momentálně jsme. Ale nejlepší, ale že úplně nejlepší. Na tom tabletě jsou hry! Oni tam mají hry! I když také OG Classic Mobile hry, ale to jsou tak super věci prostě. Našli jsme tam Sudoku, chess, různé šachové a kartové hry. A hlavní jsou tam třeba Angry Birds a Heilkling Rising. To jsou staré hry, ale je to nice. Se spolujezdícím jsme tryhardili Climb Rising a Angry Birds, protože jsme při jízdě fakt neměli co dělat. Celá jízda se dá zhrnout jednoduše. Gameplay, music, reading, anime. Pár hoďce autobusem jsme dostali takých 30 minut pro odpočinek. Jakoby jsme se zastavili. Zastavili jsme se v čase, v univerzitě, v dimenzi a život. Zastavili jsme se u benzínky. Po 30 minut jsme znova nasedli na autobus a další hodiny jsme jeli a dojeli jsme. Na místě bylo z mého pohledu dost velká panika. Nejvíce otázek, co jsem slyšel teda, tak to byly: kam máme jít? Co máme dělat? Kde je tu záchod? Kde jsou naše věci? Kde to jsme? Odnesli jsme si lyžařské nářadí do sklepa, kde jsme to tam takhle prostě měli naskladovat. Pak jsme hledali asi 20 hodin, kde je náš kufr. A s věcma jsme zaútočili do hotelu a našli jsme tam náš pokoj. V pokoji je 7 míst pro spání, ale jsme pro nás pro kluku. A měli jsme dost dlouhou přestávku s tím vybrat postel, uspořádat si své věci do pořádku. Poté už byla večeře. Došli jsme do jídelny a měli jsme si vybrat místo. Ale i když jsem tam došel jako mezi prvníma, tak jsem neměl moc na výběr, kam si sednout. Protože skupinka z té našeho pokoje se rozesadila nějakou úplně random. A já, jelikož moc nekomunikujem ve škole a nemám také kámoške, ke kterým mohu automaticky přisednout.
tak jsem nevěděl, kam si sednout. Nakonec jsem se zeptal s tou holek, jestli u nich nemohu sednout. A přijali mě. Tak jsem si vzal židlu navíc a sedl jsem si k holkám. Na večeři jsme měli nějakou polévku. Prý to byla vajíčková polévka, já nevím. A pak ještě nějaké těstoviny, takové šroubovité těstoviny s kuřecím masem. Na to nějaká omáčka. Zase nevím, co to je, ale chutnalo to good. Měli i navíc dort a salát, ale to jsem si nedal. Po jídle jsme si uklidili po sobě a šli jsme zase zpět do pokoje. V 8 večer máme znova sraz. No a v 8 jsme došli do jídelny znova, dali nám pojišťovací lístek a nějaký skipas. Rozdělili nás do skupin podle toho, jak moc dobře umíme lyžovat. Do komentářů můžete zkusit napsat a uhodnout, v jaké skupině jsem byl já. Jestli mega dobrý, celkem dobrý, dobrý, průměrný nebo špatný. 8 hodinová cesta, bus se mě opravdu vyčerpal. Tak jsem si dal sprchu a už jsem neodešel z pokoje. V pokoji se ještě spolužáci dívali na film nějaký a jeden kresl graffiti. Je to opravdu pěkný a takový text bych nedokázal ani ve Photoshopu udělat. Pak už se nic nedělo a šel jsem spát. Tři měsíce práce a jen tohle, no. I'm sorry, den dva zkusím udělat rychleji.